Rozsudek vynesený nad Wang Li-Chunem mnoho pozorovatelů překvapil. Za zběhnutí a podíl na vraždě byl odsouzen jen k 15 letům vězení. Mnozí pozorovatelé říkají, že vyvázl lehce a upozorňují, že Wang nebyl souzen za mnohem závažnější zločiny, jako například za zabíjení vězňů svědomí kvůli loupežím jejich orgánů. Wang Chiyuan, mluvčí Světové organizace za vyšetření perzekuce Falun Gongu, říká, že Wang Li-Chun se na násilném odebírání orgánů jako velitel policie v Tinchou v provincii Liaoning podílel. Vojenský policista z Tinchou, který měl na starosti ostrahu místnosti, ve které k násilným odběrům orgánů lidí praktikujících Falun Gongu docházelo, nás o těchto zločinech informoval. Podle tohoto člověka také měl v té době Wang Li-Chun vydat rozkaz k zabití a vyhlazení všech praktikujících Falun Gongu. Falun Gong je metoda duchovní praxe, která má kořeny v čínské tradici. Komunistická strana Číny zahájila celonárodní pronásledování praxe a kampaň za její vyhlazení v roce 1999 poté, co se během krátké doby stala v zemi velmi populární. Mezinárodní organizace zabývající se lidskými právy obvinují právě Wang Li-Chuna, jeho bývalého šéfa Po Silaje a další bývalé pohlaváry strany z přímé účasti na pronásledování, a to včetně násilného odebírání orgánů vězněným praktikujícím. Chang Su-tien, sloupkař deníku The Epoch Times, říká, že čínský režim všechny důkazy této Wangovy činnosti ignoroval, protože jejich případné odhalení a souzení by mohlo mít dopad na celou stranu. Po Silaj, Wang Li-Chun nebo Kuk Chai-Lai nemůžou takový rozsáhlý zločin vzít jen sami na sebe. V případě oficiálního zveřejnění celé kauzy odebírání orgánů by odpovědnost nesla celá strana a na to ještě neuzrála doba. V této chvíli strana Wangu v podíl na odebírání orgánů nepřizná. Odsoudí ho jenom za ty 4 zločiny, jejichž důsledky se nedotýkají systému jako takového a které nepoškodí stranu. Podezření o odebírání orgánů praktikujícím Falun Gongu a dalším vězním svědomí bylo minulý týden tématem slyšení v Kongresu USA. O vyšetření všech podezření byla také opakovaně požádána OSN.